Česká Science Centra, tím i Techmania Science Center, vznikly přenosem dobré praxe ze zahraničí. Tato centra, zejména ve vyspělém světě, fungují desítky let. Zeptali jsme se osobností Plzeňského kraje, co pro ně představuje Science Center, které znají, tedy Techmania Science Center. Západočeská univerzita v Plzni je zakladatelem Techmania Science Center a snaží se plnit odborný program Techmanie pro mladou generaci. Dnes se často skloňuje transfer znalostí vůči průmyslové sféře, ale stejně tak jako tento transfer znalostí je důležitá i popularizace vědy a svým způsobem tedy transfer znalostí mladé generaci, kterou tímto inspirujeme a motivujeme. Techmanie je určitě pro mě a i pro strojní fakultu má obrovský přínos. Už jenom, když vidíme ty prostory, že jsme v bývalé Škodovce, to si myslím, že ta strojařina je tady doma. Když vidím expozici inženýr, tak prostě to je obrovský význam pro naše studenty. Techmania pro mě znamená vlastně i takový ten středobod pro spolupráci mezi akademickým prostředí, univerzitou, středními školami a průmyslovou praxí. A myslím, že spolupráce mezi Science Centry a univerzitou se v oblasti technických věd vyloženě nabízí, protože potenciál na univerzitě je v oblastech nových technologií a zpřístupnění právě nějakou hravou formou a zábavnou formou té mladé generaci, kdy nemají možnost se k tomu dostat jiným způsobem. Ta fakulta aplikovaných věd se zabývá výzkumem a vzděláváním a jako takový máme samozřejmě zájem o propagaci technického a přírodovědného vzdělávání. Ale potřebujeme je zároveň seznámit i s těmi základními fyzikálními, matematickými jevy, technickými přístroji. A v tom nám velice pomáhá Techmania. Podle mého názoru má Techmania nezastupitelnou roli ve vzdělávacím systému České republiky.